Ahoj, doufám, že se máte dneska výborně a já vám dneska ukážu takovou veselou letní manikúru, a to sice melounovou. Já melouny miluju a je zrovna sezóna, tak proč ne melounovou manikúru? Budete k tomu potřebovat samozřejmě nadlak podlak a potom aspoň 4 druhy červené, pokud nebudete chtít udělat prsteníček takhle, tak 5 druhů červené, anebo naopak můžete udělat všechny stejnou červenou, potom nějakou žlutou, bylo by lepší, kdyby to byla taková žlutá, ne moc sluníčková, jakoukoliv zelenou, já mám tady tohle Zoja, tak se mě hodí, protože jsem si myslela, že zelenou na nic nevyužiju, ale na melounovou se přesně hodí. Pak budete potřebovat černou akrylovku, budete potřebovat kuličku, no a to je všechno. Takže se prvně dáme tady do tohohle prstíčku, kdy si dáte, teď se mi to tady vysypalo, kdy si dáte trošičku černé akrylovky a kuličku a v podstatě tady uděláte takový zrníčka nebo semínka do takového vějíšku. Můžete to udělat i ve dvou řadách, jak se vám to bude líbit. Já jsem to udělala v jedné a mám ještě tam fotku od minule, kdy jsem to udělala, každý zrníčko jsem ještě dozdobila tečkou bílé, tak mě potom dejte, když tak vidět, jestli se vám to líbilo víc takhle, anebo jestli se vám to líbilo s tou bílou tečkou, jakoby stín těch semínek. A tady na ten prsteníček si uděláme zelenou takový proužky. Absolutně nemusí být perfektní, protože melounová šlupka taky není perfektní, že jo? Potom dočistíme. Tak a necháme to zaschnout a pak na to dáme nadlak. Tak, všechno je zaschlý, můžeme na to dát nadlak, aby to bylo hezky lesklý a aby se nám ta temperka z toho neumila. A je manikura hotová, jak jsem říkala, můžete použít jakoukoliv červenou, můžete prostředníček, prsteníček, můžete vynechat a jinak určitě u toho budete mít srandu to dělat, protože si myslím, že je to velice veselá letní manikúra. Přeju vám hodně úspěchů, ukážu vám zase fotky na sluníčku, jak to vypadá a zatím papa, ahoj!